Ne. Bylo, nebylo. Před půl rokem jsem udělal pár tutoriálů, který jsem pojal tak trochu... jinak. V komentářích mi bylo sděleno, mimo jiné, že se někdo těší na další díly. Zdravím někdo, tohle je pro tebe. Navíc mě v poslední době začíná trošku štvát, jak všichni dělají ze všeho strašnou vědu. A myslím si, že dělat z něčeho vědu je známka toho, že něco neumím. I když to neplatí v případě, že bych byl vědec. Lidi by nejradši pro udělání sebe primitivnější věci pronajali půlku světa a objednali 16 odborníků na konzultace, k tomu koupili 16 243 prodejců hamburgerů. Ze všeho se hodila zbytečná věda. Přitom, když třeba chcete udělat nějaký trikový záběr, stačí vám k tomu místo 20 000 světel, klidně jen slunce. Aha. Nepotřebujeme motion control nebo speciálně zakoupený trackpointy, protože tutéž funkci může klidně plnit i pomeranč. A nepotřebujete velký green screen ateliér, ale postačí zelená látka za pár stovek na dveřích od garáže. A když nevíte, koho obsadit, zkuste třeba rohlík. Rohlík. Nevěříte? Věřte. Máme tedy záběr na Ježka, který si nese svůj rohlík, protože proč ne? Postavili jsme ho na kýbl, aby měl green screeny pod sebou a udělali jsme takovou kratičkou jízdu do půlkruhu od něj. Já mám záběr digitálně vystabilizovaný, protože víte co, tohle je originál. Pam para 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 pam. Teď si chci vytrackovat kameru ve 3D prostoru. Dám precompose, protože 3D camera tracker ignoruje efekty před sebou na jedné vrstvě, čímž by ignorovala i stabilizaci a vytrackovala by mi tu původní haluzi. Teď si pustím písničku. To nemusíte dělat, pokud nechcete. Kameru mám vytrackovanou, navzdory mýmu očekávání je celkem slušně. Máme tady krásnou ukázku toho, jak to s náma Aftery vlastně ohledně těch trackpointů myslí. Čím menší trackpointy jsou, tím jsou dál od kamery. Kliknu na Create Camera, což způsobí, teď se držte, vytvoření kamery. A podle vzoru minulých tutoriálů už tam sypu Color Range a vyklíčuju zelenou. Pro zopakování tím kapátkem úplně nahoře naberu průměrný odstín pozadí a kapátkem, u kterého je plus, už jen dopřidávám ostatní odstíny. Když mám vyklíčováno, musím Ježka vymaskovat, abych měl záběru jen jeho. S jeho rohlíkem. Máčknu tedy klávesu G, naklikám si kolem něj masku, pak zmáčknu klávesu M, čímž se mi otevře maska na vrstvě, kliknu na stopky, protože ji chci animovat a ano, uhodli jste správně, animuju masku. Teď přichází řada na prostředí. Vytvořím novej solid a hodím na něj element 3D. Jelikož teď nemám připojený harddisk, kde mám všechny 3D modely, budu muset vybrat něco ze starter packu, který máte všichni v elementu od základu, co si ho koupíte. Páč je to Ježek s rohlíkem, celý je to dost naturalistický, proto ho dám na kyblík s vodou. Ne, dám ho na naleštěnou desku. A kolem té naleštěné desky dám trávu. Všude trávu. Hodně trávy. Tolik trávy, kolik grafika utáhne. Teď slátaninu trávy a desky pořeším v pozici a rotaci tak, aby na ní Ježek seděl. Element by mě chtěl svést do toho, abych vrstvu posunul na ose Z do mínusu, aneb dopředu, před nulu. Ale to je samozřejmě blbost, protože pak to naprosto vůbec nebude kolaborovat s fyzikou a tudíž ani s natrekovanou kamerou. A zároveň, jelikož je ten objekt větší než chudák Ježiček, posunu ho dozadu a velikost dořeším, ano, zvětšením. Tak, máme ježulu, ale pořád to ještě tak nějak nevypadá, že by to mělo být nějak extra realistický. Zvlášť díky tomu, že se kulišák jeden vznáší s trávou ve vzduchu. MC Kala. Chce to tedy jediné. To, co spousta mladiství chce také. Víc trávy. Otevřu si teda znova element a pomocí CTRL-D jenom duplikuju a následně pomocí šipek přemisťuju modely s trávou. Pam param param parar par parara, skákal pes, prostě dělám tohle pořád. Když už tu teď mám víc trávy a moje grafická karta by nejradši vylezla z počítače a s láskou mě objala, všímám si, že v reálném světě je další prvek, který by mi mohl dělat problém. Prostor. Popředí a pozadí. Ježula je totiž i se svým rohlíkem 2D vrstva, která je položená přes 3D vrstvu, tudíž ta 3D vrstva pod ní není schopná jít do ježuly podpředí. To vyřeším snadno, ale je to pakárna. Vrstvu s elementem si zduplikuju, jednu hodím nahoru nad 2D ježka a otevřu její element 3D. Tohle bude teď naše popředí.
Najdu a smažu všechny bloky s trávou, které jsou z pohledu kamery za ježkem. Tím logicky zbyde jen to, co z pohledu kamery by mělo být popředí. Pam parapara, máme popředí. Popředí je fajn, ale asi by to chtělo i pozadí. A tím myslím víc pozadí, než jen ta tráva. Vložíme do projektu obrázek, kde je v pozadí obloha, hodíme ho do 3Dčka, posuneme po ose Z hodně dozadu, zvětšíme a trochu otočíme, aby byl kolmo ke kameře. Samozřejmě, protože jede kamera do půlkruhu, musíme ještě obrázek duplikovat, posunout na černý místo na kraj, vložíme masku, nastavíme fedr a nasadíme, aby nebyl vidět jeho okraj. Teď doladíme 3D model a pustíme si zase písničku samozřejmě. V elementu rozklikneme Render Settings a zkusíme třeba fog, což je, ano, název tomu napovídá, mlha. Ne přímo mlha jako taková, ale z reality víme, že to, co jde do prostoru, z našeho pohledu nedrží pořád stejnou barvu a živost, ale že samozřejmě nejen prostorově, ale i barevně se ztrácí. Tady není co přesně vysvětlovat, prostě si pohrajeme s těma jedinýma čtyřma atributama, co tam jsou. Barva mlhy, průhlednost, vzdálenost, kde začíná a to poslední nevím co je, takže to nechám být, protože to i tak vypadá fajnově. Totéž samozřejmě udělám i na druhý vrstvě, kde je to popředí. Teď jsem si mimochodem řekl, že by to chtělo trochu ježka zasadit do prostoru, například pomocí křivek. Ježík je totiž tak nějak světlejší než to okolí, ve kterém je. Jelikož jsem navzdory přesvědčení mnohých myslící tvor, vyřeším problém tak, že ho stmavím. Ježka, ne ten problém. Problém nestmavím. V nabídce Lighting v sekci Render Settings v elementu ještě můžu poštelovat světla. Já rád dávám přednastavený světla nesoucí název Dramatic. Dramatic. Yeah. Nebo tak nějak. Teď jsem si řekl, že je možná ne tak úplně odpovídající mít uprostřed trávy tu černou naleštěnou desku. OK, celkově ten VF asi nebude moc reálnej už kvůli přesnému ohraničení trávy, ale stejně. Hodíme tam texturu hlíny, kterou ukradneme z materiálu modelu trávy. Tím nám to krásně splyne s trávou. Jelikož mám pocit, že grafice nakládám pořád trochu málo a zároveň jelikož jsou hrany trávy a jeli zároveň jestli... Tyve, Cortano, co děláš? Teď jsem neřekl, Cortano. Post office in the car, don't throw my work a lot of an illegal, so gonna grab it. To jsem neřekl, Cortano je úplně dupa. Jelikož mám pocit, že grafice nakládám trochu málo a zároveň, jelikož jsou hrany trávy rozkostičkovaný, v elementu v sekci Output zapnu anti-aliasing, což je pojem, který asi většina známe hlavně z her, kde ho vypínáme pro vyšší FPS, ale tady ho naopak chceme zapnout. Vyhladí to hrany. Proto se tomu česky říká vyhlazování hran. Jazyk český je totiž občas velmi hravý. Ještě by to asi chtělo přihodit nějakou mlžku do popředí, což nám vyřeší straight up particular. Yeah. V rychlosti to sjedu a slibuju, že v budoucnu na něj udělám taky tutoriál. Prostě, emitter type nastavíme na box, tady jsem se překlikal, dal jsem sphere, ale dejte box, pak jsem se opravil. Vážně, věřte mi. Poštelujeme emitter size v prostoru po všech osách, particle type přepneme na cloudlet, cloudlet feather hodíme na maximum, zvětšíme to, průhlednost schodíme dolů, doštelujeme podle potřeby k dokonalosti a v podstatě máme hotovo. Když tak mám ještě zkrácenější verzi tutoriálu na particular. Uděláme co chceme, hotovo. Takhle budu dělat další tutoriály do budoucna, když tak, když budete mít zájem. Ještě by to chtělo Ježulovi rozmazat okraje, opět, aby víc seděl do toho, kde je. Já na to používám plugin Matte Feather. Taky to bude chtít pod ježka hodit stín, protože ten taky v reálném světě hraje určitou roli. Věřte mi, fakt. Já to udělám pluginem Real Shadows. Jediný problémek je tu v tom, že kamera se nám hejbe a stín se nám promítá na 2D vrstvě. Proto musíme to 3Dčko opět nasimulovat a to tak, že zanimujeme úchytný body toho stínu, přesně jeho jakoby podlahu. Tudíž, jak už je nám určitě jasno, nastavíme si pro aktuální frame odpovídající podlahu, kliknu na stopky, posunu kurzor na timeline, opět nastavím podlahu a takhle projedu celou kompozici. Otázka pár kliknutí a stíne na světě. Ještě to chce mít taky trochu jinak barevný, tudíž na to plácnu moje oblíbený Magic Bullet Looks. Yeah. Je tam sice spousta looků přednastavených, ale já už jsem s tím přestal. Věř mi kámo, jsem čistý. A všechny looky si teďka dělám manuálně podle toho záběru, protože je to vážně nejlepší, protože si nastavíte všechno tak, jak chcete vy a jak vám sedí do toho záběru a and stuff.
Následně ještě trochu ukážu grafický kartě, kdo je tady pán a zapnu pro kompozici a následně i pro jednotlivý vrstvy motion blur a hloubku ostrosti. Občas je třeba ji na kameře naanimovat, ale to já tady tak úplně nepotřebuju. No, a tak bych to asi tak nějak měl. Pokud jste to zvládli dokoukat až sem, tak teda klobouk dolů. Snad vám to k něčemu bylo. Faktem je, že tenhle záběr asi k ničemu nějak moc nepoužiju, ale snad postačil na ilustraci toho, že v případě, že bych chtěl natočit záběr na porcelánovýho ježka, který má na sobě rohlík a stojí uprostřed obdélníkovýho výseku na louce, nemusel bych kvůli tomu prasně schánět profíky nebo green screen ateliér, ale všechno je to otázka pár minut přípravy obsahující nastavení green screenu, pár vteřin natočení záběru a pak pár desítek minut postprodukce. Dobře, jasně, furt je to naprosto extrémně amatérský a vlastně tohle by nepoužil nikdo nikam, takže asi je určitě dobrý dělat z něčeho vědu, ale možná ne úplně tak moc, jak to pozoruju v posledních pár měsících. Takže žijte šťastně. Ano, nosím doma klobouk. Dave Soldy Music.